Nazdar lidi, já vás zdravím, Jarka Broky a Pinka Dona Lefebvre. Dnes si dáme dvojručáka. Ano, přátelé, je to přesně tak. Včera jsem jela kolem jednoho nejmenovaného supermarketu, jehož jméno nesmíme vyslovit, neboť by se jednalo o reklamu. A já si to bohužel teď nemůžu dovolit. Nicméně, koupila jsem si tam tohodle toho dvojručáka, jo? A není to žádný, jo? Ale je to normálně originál americký burger. Hovězí maso z bejka z Nevady. Takže to bude normálně masox. To bude mazec. Pinka Dona Lefebvre, já jsem se o tom tady zmiňovala už minule. Tenhle ten název vymyslel můj táta někdy v 70. letech, když tady stavěl tady tenhle ten grill a byl tady strašně moc oslav, jo? A táta měl přezdívku Don Lefebvre, tak proto se to tady jmenuje Pinka Dona Lefebvre, ačkoliv táta už je tam nahoře. Nazdar, tati, já tě zdravím, věřím tomu, že se na nás díváš. Tento název používám dál, takže to nestratilo tradici. My budeme teda grilovat dneska, jak jsem říkala. Je to z čistého hovězího masa, dvouručák, burger. A já si na to musím vzít brejle, já to nepřečtu bez brejlí. Jak správně grilovat, to nám tady poradil Lukáš Krpálek. Čtu to správně, jo. Lukáš Krpálek, který je tady vyobrazený, tady, jo. A Lukáši, já ti potom napíšu, jestli jsme byli spokojení a jestli jsme toho burgříčka podle tvých rad dobře ogrilovali. Jdeme na to. Musím hlídat, aby mě to sem nepřišel ochotávat ten černý kocor, co nám se pořád chodí, jo? Ale přátelé, zkuste mi napsat taky, co třeba grillujete vy, jo? Co máte rádi? Pište to do komentářů. Prostě volný den je potřeba si maximálně užít. A já ten volný den dneska mám. Dneska je 2. května, jo? Včera jsem si očichtila svoji prvomájovou jízdu na lince 23 a dneska zasloužený volníčko. A k volníčku patří i trošku zahřešitele. Přátelé, já nejsem alkoholička, jo? Ani to kvůli práci prostě nemůžu takhle často konzumovat, ale když prostě mám to volno, tak si člověk musí trošku dát. A potom volná čistá vodka je zdravá, jo? Protože vám pročistí organismus, jo? A je to daleko lepší než nějaký antidepresiva, když ty taky nepotřebuju. Hele, přátelé, na zdraví a už se těším na toho burgříčka.